minulém díle jsme vám představili příběh Adélky, o kterou se stará maminka Jana. Tento příběh jsme se rozhodli rozdělit na dva díly. Tatínek Adélky je totiž vážně nemocný. Jana se tedy nestará jen o malou Adélku, ale musí zajistit i kompletní péči svému manželovi Václavovi, u kterého se rozvinula nevyléčitelná choroba ALS. Tak přátelé, pro ty z vás, kteří jste sledovali minulý týden příběh Jany a Adélky, tak teď navážeme na ten příběh trošku z jiného konce a ti z vás, kteří ty příběhy už vidí dohromady, tak je znáte jako jeden celek jedné rodiny. Jani, musím říct, že jsme to nikdy neudělali, ale ten dnešek je vlastně pro nás výjimečný, protože my jsme opravdu Adélku rozdělili, aby byla samostatná, protože ti vnímavější pochopili, že mluvíme o tatínkovi, o tvém manželovi, mluvíme o Vášovi. Váša nás navíc vnímá, slyší. A asi troufám říct, že vlastně v tuto chvíli je to teďka ta větší bolístka. Tak je to čerstvější, no. Když se něco v životě nedaří, když si člověk říká, a používám tu otázku, kterou jsem řekl tenkrát v tom prvním povídání, že si člověk říká, proč zrovna já, proč zrovna my. Řekni mi, co se přihodilo v životě vaší rodiny, vašeho muže. Kdy vlastně byl ten první moment? Dokážeš si ho vybavit přesně? Byť je to hrozně těžký. Ber to tak, že v tuto chvíli pomáháš strašné spoustě manželek, maminek, babiček, který mají syny, vnuky. Váša byl strašně pracovitý. A jednoho dne večer říká, já mám asi nějaký karpály takhle tady, že nemůže jako tady ten svalík používat. A tak to bylo asi rok možná, takhle říkala, pořád a nikam s tím nejdu, nemám čas. No a jenomže po tom roce asi se začalo přidávat mluvení, takový bylo, jako kdyby byl člověk opilej trochu, takový jako... A začalo se jako zakuckávat, pokašlávat tak nějak jako jinak než dřív, takže jsme zkusili neurologa a tam po nějaké době asi tak po... 6 měsících nám po všech možných vyšetřeních řekli, že má ALS, což je neurodegenerativní onemocnění, který zasahuje motoneurony, které běhají z mozku do svalů. A takže ta cesta vlastně se přeruší a pomalu, postupně odchází všechny svaly, až zůstanou jenom oči. Když je to na tom začátku, tak člověk si asi řekne, stane se zázrak, třeba se zmýlili. Asi všechny tady ty otázky padají u všech diagnóz, nejenom u ALS. Potom zjistíš, že to je nevratný. Ale dva lidi spolu dokážou pořád ještě mluvit. Nebudeme si nalhávat, ALS je fatální nemoc. Nevylečitelná. A rychlá. 2 až 5 let života od diagnózy. Máme za sebou 2. Já se vůbec nechci ptát na to, co je lepší, jestli 2 nebo 5. V tuto chvíli je manžel na plicní ventilaci. Vlastně nemůže sám jíst. Dostává to do pegu, což je sonda do žaludku. Nemůže mluvit. A vlastně pohyb slábne. Má tu vulbární formu, která právě jde zevnitř. A až potom teprve jde do končetin. Takže ještě se pohybuje nějakým způsobem, ale není to jako na to jít ven, je to na to pobytě. Takže rozumím. Máme už i vozík. Jsme připraveni. Váša vnímá. Váša ví o všem, co je. Já bych chtěl všem těm, kteří nás sledují, jen vysvětlit, že respektujeme
vašeho přání, že nebude natočený, byť uvidí všichni fotky, jak byl, když byl zdravý. Ty si říkáš, že byl navíc sportovec, fotbalista, že? Toto budeme respektovat, protože to tak prostě v životě je. Jen co je nejtěžší? Je nejtěžší mysl? A nebo je těžší to všechno kolem, to fyzično? Tak pro mě asi ten strach, který mám, jestli to vlastně zvládnu, jestli to dokážu, a samozřejmě i ta bolest a i to fyzično, to se jako nedá oddělit. Protože ta péče je náročná a bude náročnější ještě. Takže budeme potřebovat ještě lepší výbavu, než máme. A to je zase o penězích. A blbý je u ALS to, že nevím, to jsme teda ještě neskoušeli úplně na pojišťovnu, třeba ten zvedák, který bude Váša potřebovat, jenomže když je to přes pojišťovnu, tak to potom strašně dlouho trvá všechno. A já si nemůžu dovolit čekat 3 měsíce, když on se nepohne, ale dřív ho nedostaneme. A koupit, zařídit si ho znamená ranec peněz? To si myslím tak 200 tisíc, nevím, to jsem ještě neřešila, to je jakoby další meta. Možná i víc. Možná i víc. ALS jako nemoc všichni známe ve spojitosti s lidmi, kteří prezentují v médiích. Nebudeme si říkat, že to nikdy v životě nebylo. Byť ten průběh je u každého trošku jiný, což si naznačila i tím, že 2 až 5 let. Já jdu trošku i po těch běžných rodinných věcech, které se tak neprezentují. Jsou tady 2 holčičky. Teď odmyslím postižení Adélky, je tady Anička. Jak všichni žijete s tátou, jak se bavíte o těch věcech? A teď už to beru právě jako Jani ten návod a malinko tě zneužívám v těch věcech pro ty ostatní, kteří si s tím vlastně neví rady, jsou buď na samém začátku, nebo je to, nedej bože, čeká, ať už s jinou diagnózou. To je prostě jedno. Žijeme normálně. Žijeme a jsme rádi, že žijeme. A mluvíte o tom? Jo, mluvíme. Úplně normálně, viď? To ví, že teďka umře, viď? Nemá cenu se nějak udělat, že smrt neexistuje. Každý o nás to čeká. A říkal to i manžel, že ještě mluvil. Tak říkal, že každýho, akorát jemu to přijde trochu dřív. A on to bere teda úplně bezvadně. On je silnější než já. Vůbec se nedokážu představit, že bych měla prožít něco takového jako on. Oh. To já jsem mal nádherně, poproti ním. Nádherně. No, ale když mám lídání, můžu si jít zaplavat. Já vím. Takže mám. Můžeš si začít nalít skleničku vína, můžeš si sednout, můžeš se zvednout. To je jediný, kdy člověk může tak nějak vlastně vypnout. Ty jsi mi říkala jednu takovou hezkou věc, že večer, když si můžeš nalít právě tu skleničku vína, tak... Mám suchý únor, prosím. Máš suchý únor, to je hezký. To nevím, jestli... To je trest vlastně. Chci ne, to zkusit. Chceš to zkusit. Tak v tom jedeme spolu, to je bezvadný. Taky. Tak si potom na konci února zavoláme, jestli jsme to dokázali, ať to malinko odlehčíme. Zvládne. Ale... Ty vlastně s Vášou dokážeš komunikovat, protože byť už nemluví, tak vnímá. Jak funguje takový večer? Můžu se tě zeptat na ty intimní rozhovory, kdy popisuješ, co všechno se stalo? A... Tak on může buď psát, a to většinou píše, když se rozčílí. Jinak nic moc neříká, ale on toho neříkal ani moc, když mluvil. On byl takový strašně klidný. A nebo píše přes telefon a pak to pustí ženským hlasem, jiný tam není. A nebo si dám to víno a tak mu potom vykládám a on mi buď kejve a když už je naštvaný, tak odejde do postele. Hezky to je, zase jsou taky hezký chvilky, jakože má to své výhody. Ty mu asi musíš pomáhat už ze vším, byť si asi ještě dojde, jestli jsem to pochopil dobře, třeba do koupelny nebo na toaletu. Připravuje se i na ty věci, kdy už to nepůjde? T-
tak už mu pomáhám s koupelí, protože už má takovou horší stabilitu na té židli, takže aby nespadl. Takže tam jsem s ním, ale jako spousty věcí dokáže sám ještě, co se týče toho pohybu. No. Zuby si musí čistit takhle. No. A jde to prostě dopředu, to vidím vždycky. Když je potom nějaká malinká změna, jsem taková docela všímavá, tak mě to vždycky zabolí. Ale to tak, musíme hrát s těma kartama, který máme. Viď, zvládneme to, Áďo? Ty mi pomůžeš, viď? Budeš mamce pomáhat, že jo, i Saničkou. Jsem tak ráda, že jí mám, viď? A taťka jí miluje, myslím si, že je tu právě kvůli ní. Janě, člověk vlastně, teď nevím, jestli použít větu, není nikdy připravený na odchod toho druhého, byť vím, že ty se na něj musíš připravovat. Připravená vlastně jsi, protože víš, že to nastane. Co bys si vzkázala těm, kteří jsou v podobné situaci, ale prostě to nedávají? Teď tím ale nechci říct, že ty to dáváš na 100%, protože to je síla, ke které tě vlastně táhne Adélka, Anička, protože pro ty holky tady musíš být silná, statečná. Ale co by si vzkázala těm, kteří tak stateční nejsou nebo nemají tu motivaci ve svých dětech? To je těžká otázka. Samozřejmě bych to vůbec nikomu nepřála, aby někdy takovýhleho něco musel zažívat. No, asi to, že jestli budou chtít přežít, tak to musí přežít. Musí to zvládnout. A já chci přežít, takže. Zůstávají potom hezký vzpomínky, které jsou. To je sice taková ta retorická, chlácholivá věc, která se říká. Na druhé straně teď je šance tě ještě pomoct. Usnadnit život tobě, Vášovi. Ono se to vztahuje právě i k Adélce. Komu musíš teď věnovat více energie a síly? Je to Váša, anebo je to Adélka? Je to asi Adélka. Jak má ty nemocnice a ty doktory, tak je to Adélka, ale pak zase nemůžu nechat manžela samotného, takže musím řešit někoho, kdo tady s ním zůstane. A je to teda vysoký management, to vám povím. To je právě toto rozhodování. To znamená, že jsi zrovna tam, kde je tě víc potřeba. Ano. Taky bylo, teď už asi 2 měsíce k nám jezdí jedna služba. A bylo jako těžké jenom fakt někoho sehnat, kdo tady s ním jako bude a kdo to bude všechno umět a zvládat. A naráželi jsme i jako na to, že pečovatelka nemůže odsát, takže by tu musela být jak pečovatelka, tak zdravotní sestřička. A to je samozřejmě potom o penězích, že jo. Tak nakonec nám jedna služba vyšla vstříc a prostě mi ho to pohlídá. No. A nebo i Adélku, když potřebuju si odpočinout. Což nemůžete prostě být 24/7. To nejde. K dispozici. Krát 365. Až 5 let. Až do konce života. Jo, s tebou až do konce života. Ale já to vrátím do té optimistické noty. Máš maminku, máš statečnou maminku, máš báječnou sestřičku. Ty to zvládneš určitě na jedničku, že máma nám bude psát každýho půl roku. Hele, a zase velký pokrok, a zase velký pokrok. A myslím si, že se najde spousta dobrých lidí, kteří, a teď už se dívám na vás všechny, kteří vám pomůžou. Ani my taky nejsme všemocní, když to řeknu. My vždycky můžeme zprostředkovat věci, které jsou mezi veřejností a rodinou, ke které přijedeme. Já se přiznám, že nevím, co ti popřát dřív. Jestli hodně dobrých lidí, dárců a pomoci, nebo jestli hodně energie a síly, nebo jestli ti mám popřát jenom obyčejný lidský štěstí, aby už si měla vybráno ze vším všude. Já bych to takhle dal do jednoho ranečku. Ten raneček bych ti tady pověsil a zkrátka
Buď silná, statečná, zvládej. Děkuji. Zvládej. To byl jeden nebo vlastně dva příběhy jedné rodiny. Jak už jsem říkal na začátku, my ty příběhy teď budeme i spojovat, takže je uvidíte vždycky pohromadě, abyste je znali jako celek. A znovu vám chci poděkovat za jakoukoliv pomoc, ať už je to sdílení nebo finanční pomoc pro Janu a její rodinu. Děkuji.